Hej, tady to je dobrý. Tady si držte. Držím se. Můžeš utáčet. A můžeš se tady přiblížit. Pořádně. Běžte se! Čekejte, já mu to dám, počkejte, já mu to dám pomalu, ať skáče víc. Já mu dám pomalu, ať skáče víc, jako předtím. Andy chodí po zadních, je king! Bore, ček, bore, ček. Hej, Sáro, teď já ne... Hej, pš. Sáro, Sasko. What the hell? Mi tak mu pomáhá, aby tam znovu šel. A já spadnu, vole.